Dobrý večer, vážení přátelé, já vás vítám na dalším večeru z cyklu Komédia a ne intermediální integrál. Asi už nemusím vysvětlovat, o co jde, doufám tedy, že už to uvádíme tak dlouho. Tento měsíc si Davidské divadlo opět připomíná výročí svého vzniku a proto jsem si pozval hosty, které jsou nejenom s Davidským divadlem, ale vůbec s divadlem úzce spojeni. Nebudu to protahovat, takže moje pozvání přijali čestní hosté, jsem moc rád, že přišli. A to sourozenci Tomáš Engel a Lída Engelová. Díky nim se budeme moc podívat na divadlo z mnoha stran. Já doufám, že i vy se zapojíte, můžete se kdykoliv na cokoliv zeptat. A to je nejenom o propojení jaksi mých hostů nebo Lídy a Tomáše s Davidským divadlem, ale vůbec o divadle, protože můžeme obsáhnout to divadlo z mnoha stran. Lída je vystudovaná herečka, ale je to především režisérka, dramaturgině, a takže má za sebou mnoho desítek inscenací jako režisérka, ale i mnoha hrála, byla asistentka režie u renomovaných slavných režisérů, prošla mnoha divadly, možná, že neexistuje v Čechách divadlo, kde Lída nepůsobila. Ústí. Tak vidíte, kromě Ústí ve všech českých divadlech, a to jich je. Takže to je především člověk, který prakticky celý život tvoří divadlo z téhleté strany. Tomáš Engel, vystudovaný divadelní teoretik, ale poté dramaturg, tak byl i vlastně mnohdy jaksi v divadle ve smyslu, ať už v řízení divadla, anebo jako poradce v divadle, takže se můžeme podívat i na tu problematiku z druhé strany. Také prošel mnoha divadly národním, ale vlastně i v Jihlavě a v divadle realistickém, jak to bylo, ten vtip, realistické divadlo Zdeňka Nejedlého, anebo nerealistické divadlo Zdeňka Jedlého, že? ale také působil na ministerstvu kultury nebo v divadelním ústavu a mnoho let byl členem správní rady Davidského divadla, takže myslím, že máme jakoby nabito na to se jaksi podívat na to divadlo jako na fenomén z mnoha stran. Tak, ale protože jste zároveň sourozenci a je vlastně velká vzácnost, že jste na jednom pódiu společně, nebo působili jste někde jindy společně na jevišti vůbec? Jednou jsme dělali inscenaci dohromady a tam jsme si řekli, že už to nikdy neuděláme. Takže druhý. Ale naštěstí to neporušujete, protože neděláme inscenaci, je to neformální večer, beseda. Já to mám za premiéru a derniéru. No, ale jako děti hráli jste si spolu někdy na divadlo, nebo divadlo jako loutkový třeba doma? To je záludná otázka. My jsme měli úžasnou bábinku, která nám darovala jednou, nevím, kde to našla, ale takový to loutkový divadlo s těma gipsovejma figurkama na drátu, jenom tohleto, takový to Škrhola a Kašpárek a tak. Ale pak měla hlavně promítačku, a vždycky na prostěradlo celé ulici všem dětem promítala pana Prokouka, takže já si myslím, že slavnější byl ten Prokouk než divadlo. Jo, ale já myslím, že ne, jako divadlo ne třeba pro diváky, ale pro sebe, jako hru, nebo pro rodiče, to jste rádi, protože taky je to vzácné, že oba sourozenci děláte divadlo. Co vás tomu vlastně přivedlo k divadlu? No, on to na mě svádí, ale trošku to je pravda. Já jsem chtěla dělat buď to sportovní žurnalistiku nebo damu. A obojí potom se tak nějak propletlo, že jsem skončila na herectví. A Tomáš, který studoval na inženýra, tuším, nebo po střední průmyslové škole, měl jít tímto směrem. Je to tak, Tomáš, studoval si na inženýra? No, jenom krátce. A jaký obor? Na strojní fakultě tam byl obecný základ 3 roky a pak si mohl vybrat třeba. Jo, já jsem měl leteckou průmyslovku, motory a letecký draky, takže asi bych býval, kdybych to dodělal, asi zase tíhl k těm letadlům, ale naštěstí jsem toho včas nechal. Jo. Tady je jediný propojení, že já jsem nemohla studovat z důvodu těch, že jsme byli takzvaně z buržoázní rodiny, ale protože on je mladší, tak jeho už to minulo, ta hlavní vlna buržoazie.
Takže já jsem se vyučila elektromontérkou v ČKD, takže tohle mám. Takže vlastně napodobě vlastně dráhu, ale mě zaujala jedna věc, co jsem našel na Wikipedii ve tvém životopisu. Na Pražskou divadelní fakultu byla přijata na podruhé. U prvních zkoušek na herectví jí bylo doporučeno studium režie a rok na to u přijímacích zkoušek na režii byla přijata na herectví pro nesporný komediální talent, který komise shledala. Tak to by mě zajímalo, jak se to vlastně stalo, takže si potom normálně studovala na herectví. Tedy. No, z toho ČKD to bylo úžasné místo, kde byl taky dramatický soubor a takový lidi se tam schovali vlastně, protože to byl dvouletý obor pro maturanty. A všichni jsme byli takhle nějak postiženi, proč jsme tam byli. Tak ten dramatický soubor, vlastně tam mě bylo nejlíp, říkala jsem si, a to stačí. Mm-hmm. Ale pak přece jenom, když se ukázalo, že oni mě dají úžasné doporučení na tu vysokou školu, tak jsem to zkusila. Ta sportovní žurnalistika, ta už byla pasé, protože ten basketbal a současně dělat divadlo a jezdit na harfu přes celou Prahu, to nešlo. Tak jsem dala tu přihlášku na herectví, nikdy jsem o něčem jiném neuvažovala. Mm-hmm. A tam v té komisi byla úžasná dáma, posléze naše pedagožka paní Vlasta Fabiánová. A ta si mě vzala stranou a říkala, hele, já si myslím, že by to bylo lepší na režii. Mm-hmm. Ovšem s tím, že věděla, že v té době holky na divadelní režii vůbec nebrali. Mm-hmm. A když, tak okamžitě je šoupnuli do rozhlasu, nebo kdo měl větší štěstí, do televize, ale jaksi v té mé generaci a nade mnou těch holek, který by byly v divadle jako režisérky, bylo strašně málo. Mm-hmm. No, já jsem si nicméně řekla, tak když to tak vidí paní Fabiánová, krásná dáma, tak mi to tak řekla těma vlasama hodila, no takže asi bude mít pravdu. Tak jsem to zkusila na režii, no a tam to dopadlo takhle, že řekli, že dávno už neměli komický talent, tak mě vzali na herectví, které jsem tedy zdárně dokončila dokonce dvakrát. Protože při té škole jsem si našla už režijní asistenci v divadle Na zábradlí u pana Grossmana, myslela jsem si, že tam zůstanu. Pak se to všecko semlelo, tak pan Ornes řekl, ale tak si to dokončí ještě s tím druhým ročníkem. Takže já jsem, prosím, někde dvakrát vystudovaná herka. No ale hrála si i v divadle no, původně. Ano, jak ano, se to tady ano, stalo? Kdy se to překlopilo do té režie? Už na té škole? Nebo? No na té škole určitě, ale hlavně na tom zábradlí. Jo. Protože tam v té době byl dramaturgem Václav Havel a pan Grossman, takže já jsem měla takovou šanci nahlédnout i do toho zákulisí, protože oba dva byli velmi otevření lidé. No a dokonce i na tom zábradlí, když jsem zjistila, že to herectví je tak neuvěřitelně otrocké povolání, že se to prostě nesejde s tím charakterem, jo? Že na to prostě nemám, abych stál. Já si taky bojuju, co? No jo, ale ty jsi teďka šéf. No to je pravda, já jsem šéf. Ale a to je to ještě horší. Hele, jak to vem? Ale jako řadový herec v těch ano, dobách, kdy ano. My jsme začínali s Tomášem v divadle, pravda. Tak to bylo tak, že herci prostě čekali, až vyjde Ferman a buď to na tom obsazení jsou, nebo nejsou. Teď, jestli jsou vepředu, tak to bude větší role, když jsou vzadu, tak to bude nějaká čurda. No a tak dále, mm-hmm. Co s tím souvisí. Pak nemusíš si sednout s tím režisérem, nemusíš si sednout s tou hrou. Mm-hmm. No je to tak strašně obtížný, že to bylo první, co mě odradilo. A pak jsem ale přece jenom to zkusila, jela jsem do divadel v Hradci Králové a v Liberci se představit těm ředitelům jako absolventka herectví. A oba dva, každý jinými slovy, ale řekli, ani si nesedejte, slečno, my k vám nemáme partnery. Aha. Tak tím jsem skončila ještě taky takhle, že prostě nemáš, že jsi dlouhý a že nemáš, nemají k tobě, tak v tom Hradci tenkrát byl hlavní herec Láďa Mrkvička. No to a tomu neřekli, kupte si koturny. Jako tomu neřekli, ale potom jako režisérka jsem s ním pracovala léta letoucí a bylo to nádherný. Ale jako jeho partnerka teda to neklaplo. No a k té otázce, Tomáš
jak to tak bývá u těch mladších sourozenců, tak se tak koukal, co to vlastně dělám, a myslím, že to divadlo začalo být zajímavější než moje elektromontování a jeho letecké pokusy. Necháme ho mluvit chvilku, Tomáše, i když je druhorozený. Jak to bylo, Tomáš? My se opravdu nemůžeme dva sedět dohromady, jako vůbec ne už v umění, a i tohle nefunguje, protože já nemám si sedu mezi vás radši. Ne, je to dobrý, my už jsme si na sebe zvykli za ty lety, ale já jsem vůbec nechtěl divadlu, ale vůbec ne, opravdu. Já jsem se chtěl vyučit cizelérem a pasířem. A myslel jsem si, že to bude moje velké životní štěstí, protože na Ořechovce, kousek odtamtud, kde my jsme bydleli, byla firma Beitler, kde můj kmotr to dělal. Dělali svítidla na hradě, dělali fontánu do Expa 58, no, z těch jako ušlechtilých kovů. Já jsem si myslel, že to bude můj, že to bude celý můj život tím naplněný. A když jsem tam přišel po 9 letce, tak on mě řekl, takový smutný tam seděl, řekl, hele, já tě vzít nemůžu. Včera mi přišel dopis, že mi zrušili firmu v roce 61 a já teď spadám pod umělecký řemesla, ale ačkoliv se u něj vyučilo 40 učedníků za ty leta, co tu firmu měl, tak nemám pedagogické zkoušky, jak mi tady píšou, takže u mě nastoupit nemůžeš. A já jsem pak nevěděl, co mám dělat. Takže a to jsem... bylo po střední škole nebo po základce? Ne, po základce. Já jsem vůbec netoužil být nic jiným, než dělník. Jo. No tak pak si prošel střední školu, a tak jsem nastoupil na ČVUT, ale nicméně asi... Segra mě inspirovala, protože tam měla maturitu a šla se vyučit za tou elektromonterkou, aby byla dělnický kádr. Já jsem se jim chtěl stát rovnou, ale neumožnili mi to, že jo. Takže jsem prostě... Dočetl jsem se, že jsi vystudoval filozofickou fakultu, jak jsem říkal, teorie kritiky, dějiny divadla. Katedra teorie a dějin divadla. To byly dva obory, každý jiný. Takže tam mě ale nasměroval Alfred Radok. Protože jsem dělal asistenta režie taky v Národním divadle. Jak se může s těmi UT dostat k panu Radokovi? No, to je prostě strašně hezký příběh, ale to je dlouhý, takže to nebudeme říkat. Ale prostě faktem je, že mě on poradil, že tohle to bych měl vystudovat, protože se mu líbilo, jak jsem hodnotil jeho inscenace jako asistent režie. Takže jeho manželka Maruška byla moje kolegyně, taky asistentka režie jeho. Takže jste vůbec začínal jako asistentky režie. No, tak na Zábradlí a já v samozřejmě jako herečka, která studuje na herectví, se dostal jako asistentka režie, nikoli jako herečka panu Grossmanovi. To taky není úplně samozřejmé. To bylo právě to, že já jsem tak jako chtěla spíš k té režii, to jsem zjistila brzo, tak jsem přinesla na Zábradlí nějaký takový jednoaktovky, co jsem psala v té fabrice. I takhle. Takže to si přečet ten nável s tím Grossmanem a řekli, slečno, hrát to nebudeme, ale kdybyste tu s náma chtěla být, tak to buďte. No, tak to neodmítá, takový pozvání. Takže já jsem tam trošku hrála ve vyrozumění, v procesu. A přímo jste i V tom vyrozumění to dokonce je Činčerův krásný film o divadle na Zábradlí, jmenuje se Mlha. Často je to reprízovaný, tak prosím pěkně, tam mám na sobě ve škole PTDP takovou uniformu z hradní stráže hradní, takový jako fabricko-hradní, a tady mám pistoli. A u toho křížový punčochy, pač ten večer samej se většinou hrálo naproti v disku v Unitárii, já jsem přebíhala, takže proto na to upozorňuji, na tu postavu. No moment, tak tady máme jednu fotografii, tady je vidět, to vidí i diváci, tak co vy to tady vidíte, co to je za fotografii? To je třetí zvonění režie Václav Hudeček na scéně Stavovského divadla. No a já to doříkám za Tomáše, to byli studenti, dám ti taky slovo potom, Tomáši, kteří statovali v tom Stavovském divadle, a já jsem je měla na starosti jako asistentka režie, to už já jsem byla v Národním divadle. A pan režisér Hudeček řekl, že potřebuje nějaký hezký mládence. Tak já myslím, že to je výběr dobrý. Tomáši, a v té době jsi studoval tu teorii divadla? Ano, a statoval jsem v Národním divadle.
A nepřeskočila jiskra, že bys tam chtěl na tom jevišti víc jako zůstat, ne? Absolutně ne. Neměl jsi nikdy herce? To je tak strašný být hercem, že si to neumíte představit. I teďka podívejte se, po těch letech se mi úplně zadrhává v krku, protože já jsem statoval snad ve všem, kde bylo statistů potřeba, protože jsem si tím vylepšoval jako prospěchový stipendium. A měl jsi i text někdy? No a právě. A když už jsme u toho Zápotockýho, víš, tak taky se hrála Rudá záře nad Kladnem. A my jsme tam předtím mluvili o Zápotockým, ano, že se narodil Zákola, Já jsem přesvědčoval sestru, aby kdyby jí náhodou někdy Myšičkovi pozvali do své zahrady u Zákolan, ať rozhodně hned souhlasí, protože přál bych vám to zažít, to je trochu z Čechova a trochu ze Salvátora Dalího, který si za svého života postavil muzeum. Že vidíš, že jsi vystudoval teorii divadla, že máš opravdu bujnou fantazii. No, ano, a právě, že mě Radok řekl, podívejte Tomáši, vy se hlásíte na damu, to nedělejte. Vy se potřebujete trochu sklidnit. Jděte na teorii a dějiny divadla. Já jsem nevěděl, že to existuje vůbec taková fakulta. Jako já myslel, že jenom damu, ale tohle to bylo na filozofické fakultě. Když by vás tam vzali, tak to bude bezvadný, to bude nejlepší. Kdyby vás tam nevzali, tak já vám zařídím v kterýmkoliv divadle v České republice, kam si ukážete, že tam budete moct nastoupit jako asistent režie. Jo? Protože tady že jo, asi nezůstanete v Národním. Takže takhle to bylo jednoduché. A já jsem v tom v Stanounový bojovníci dostal větu, kterou si do dneška pamatuju. Vochomejtal se u mlátičky, strčil tam pravačku a tu mu to utrhlo. Nevím, jestli jsou menší divadla samozřejmě, ale Národní to je strašná šluchta. Jo? To je šílený prostor. A když jako na to došlo, tak knedlí v krku a nevyšla ze mě ani horká pára. Jo? A já jsem to viděl jako svůj absolutně životní prohru, protože jsem měl za text ne 30 korun, ale 50. Jo? A ty se mě rozplynuli. Okamžitě šli do háje. Takže a naštěstí. Dneska to bude za 30, pane. A já jsem si říkal, to je můj konec, úplně i v Národní divadle, ty mě vyhoděj. A byl tam výborný herec, dneska už na nebíčku odpočívá Pepik Čáp, jako takový se Grahorub, to byl spolužák, myslím, že jo. Nebyl. A nebo chodil, nebo tenkrát, nevím. A prostě tento zaměřek. Já jsem pak za ním šel a říkal jsem, hele, pane Čap, to já jsem úplně vyřízený, tady já tu být nemůžu, nemohl byste to říkat za mě, já se s váma rozdělím o ten honorář. On mi řekl, hele, já mám peněz dost, já to za tebe budu říkat, ale tu musíš říct tomu režisérovi, víš, aby na to nespolehal. Tak já režíroval to pan Rejraška, herec, tak jsem za ním šel a říkal jsem, viděl jste, co se stalo. Já to prostě nezvládnu, já to říkat nemůžu, já budu statovat za těch 30. On říkal, to je rozumný. A Čáp to bude říkat? Říkal, jo. A tak jo. Tak to říkal Pepik Čáp a já vám musím říct, že od té doby herce skutečně obdivuju. I ty velký, i ty střední, i ty takový, který tam jenom třeba nejsou tak úplně ty na Oscara. Ale všichni to mají hrozně těžký, protože Lída o tom mluvila. Aspoň v době, kdy my jsme to dělali, tak se najít se na Fermanu nebo nenajít, muselo být něco pekelného. Jako. Protože když se nenašla sezónu, dvě a furt jste dál byla v tom souboru, co jste si o sobě asi tak mohla myslet. Jako. Takže já... Ne, hercem jsem nikdy nechtěl být. Teda. No ale tak, no jasně, dobře, no ale tak, no. A ty jsi mluvil o tom Fermanu a takhle, to chápu, to je blbý, ale přece jenom ještě to překlopení z té režie, teda z toho herství na režii, tak musí být o tom, že třeba bylo ti dobře jako herci, když už jsi hrála, nebo jako jsi měla tendence už v té době koukat na ty kolegy jako režijně, tahle tě jako... Já si myslím, že v klasických rolích, to už je hodně dávno, to jsem nějaké takové kousky malé hrála, dokonce v Národním divadle. Dokonce na Fermanu jsem byla oficiálně obsazená do alternace s paní Blankou Valeskou v tomhletom třetím zvonění, kde jsem napřed tančila
bratrem mým a ještě dva páry tam byly na forbíně. To bylo hlavně, abychom nespadli do toho orchestru. Ale pak jsem se převlékla a šla jsem v takovém slamáčku hrát. No, já jsem furt jenom koukala, co ti druzí. Mě bavilo to, jak ten jiný herec, kdy to řekne, co řekne, jak to řekne. Prostě byla jsem strašně nesoustředěná a myslím, že mizerná. Jako herečka teda v klasickém repertoáru. Potom takový ty solový akce, které byly Divadlo Viola nebo různé jiné příležitosti. Mikrofon, to mě strašně bavilo. Ale myslím si, že na tom jevišti dobře jsem udělala, že jsem dokonce jednou, to se musím k tomu hříchu přiznat, to už jsem byla v angažmá jako režisérka v divadle ABC. A v jedné mé inscenaci nemohla přijít paní Stella Zázvorková, tak mě zavolala a řekla, vem to za mě. A já jsem opravdu odvážně ve vlastní režii vystoupila místo Stely Zázvorkové a měla jsem z toho ujímání ještě 14 dní. Všechno jsem řekla, ale myslím si, že to muselo být hrozné. Já myslím, že ne. No, tak byli jste fyziognomicky každá jiná, to je pravda. No. Takže to bylo jiné pojetí. No ale jak se stane, že přijde vystudovaná herečka do divadla a řekne, já budu režírovat, nebo jak je to možný? Byl takový, bohužel už není, v loni zemřel takový slavný anglický režisér Peter Brook, který jednou se ho ptali, který mě hodně poznamenal, který jednou se ho ptali, jak se člověk stane režisérem. A on řekl, no tak, že se za něj prohlásí. Akorát musí do konce života dokazovat, že jim opravdu je. Tak to je můj případ. Já jsem prostě režisérský samouk, ale měla jsem tu kliku, že jsem si vybírala, nebo mohla jsem si vybrat ty učitele, kteří byli vlastně špičkoví. Takže pan Grossman, potom v Národním divadle, jak jsem říkala, pan Hudeček, pan režisér Pleskot, ale hlavně Macháček, kterýmu jsem asistovala u inscenace Dáma není k pálení, to bylo velmi krásný všechno. A on tam viděl scény mladý dvojice a řekl, hele, zkoušejte to někde nahoře, já na to nemám čas, tady ty dva mladý to. A byly to ale velký tři výstupy, tak my jsme to tak trénovali. Dialog v rámci té hry, jo? Ano, ano. Helga Čočková, to jeho hrál malý Míla Stehlík a alternovala tam ještě Renáta Borová. Tak jsme tak trénovali, no. Potom přišel ten Káček, když se blížila premiéra a říkal, tak teď to ukažte. A přived pana Filipovského, Janu Hlaváčovou. Sedli si, tak my jsme to v té zkušebně předvedli. Ten Macháček řekl, tak jo, tak to takhle vememe a zařadíme to do té inscenace. A já jsem tak zůstala s otevřenou pusou a on mě řekl, takhle se dělá režisérská maturita. A jestli zítra ještě přijdete a přinesete mě kafe, tak vás osobně vykopu z toho divadla, protože vy musíte režírovat. Já jsem říkal, a jak to mám udělat? Říkal, já se zeptám Hlaváčový, ona teď přišla z Plzně, tam nastoupil novej šéf Ševčík a on bude chtít udělat éru. A třeba to projde, že by vzal ženskou. Tak já jsem se setkala se Ševčíkem, který opravdu, protože to je známý představitel všech možných SSáků, ale jinak to byl báječný chlap. A on se na mě tak podíval a říkal, no, tak Venderín Budil rotuje v hrobě, ženská režisérka, ale za mý éry, wunderbar. A zkejsla se tam ráda na 15 let už jako režisérka, takže v tu chvíli ten Brook se zcela naplnil. Já jsem se prohlásila a zůstala. A já jsem se dočetl, že za těch 15 let tam vytvořila, myslím, že 45 inscenací. To znamená 3 každou sezonu. To je hodně. Tam nedělal nikdo jiný snad, ne? No, ne, to bylo takové, jako to by bývalo za starých časů. V něčem to bylo vlastně dobrý, že každý to mimo pražské divadlo mělo za sezónu povinnost udělat 8 premiér. A k tomu případně nějaký host, ale málo kdy. A my jsme tam byli v angažmá jako režiséři 3. Ševčík, pan Ivan Šarše a já. Takže jsme měli, ten šéf měl 2 pochopitelně, nebo 1, to si mohl sám přidělit. A my jsme teda makali na těch 2 až 3, jak to vyšlo do té 8.
Ale to, v čem to bylo dobrý, bylo to, že ta povinnost byla uvádět jednu současnou českou hru, pokud možno. Jednu ruskou klasiku, jednu českou klasiku a tak dále. A na devízy byly většinou na 1,5 inscenace, aby se hrál třeba Tennessee Williams. Ale říkám to proto, že to publikum, který do toho divadla chodilo, ono bylo neobyčejně vzdělané. Ty lidi věděli vlastně o světové dramatice hodně. Tak tam to má velkou tradici, už od toho Budila, že? Asi, to má. Jako v Plzni, že tam ano, chodí na své herce dodnes, tam jakože tam je opravdu... Ale když budeme mluvit o tom, těch titulech, tak to opravdu bylo od Šumavy k Tatram. A já jsem režírovala ráda a cokoliv, protože to byl trénink, to bylo to, co ten Macháček mě řekl, jděte se to naučit do té Plzně. No, bylo to tak po srsti, jako herci tě hned brali a všechno, nebo to bylo takový... Jako funkce režisér přinese jistý druh autority, už když vejdeš do dveří, ale za 2 minuty to tak nemusí být. Takže já jsem jaksi se snažila využít toho, že jsem vystudovala to herectví a tak jsem takhle, když ti pánové, že z kraje to hned ta tendence plácnout přes zadek a tak, jako se to dělává. Tak já se říká, pánové... My jsme opravdu korektní. No, vy už jste taky mladší ročník. Teď už je úplně jiná doba. No, ale to skončilo taky rychle, protože já se říká, pánové, podívejte se na mě, já mám malý zadek, vy si vůbec neužijete. A vždycky... to nevadí. A ne? Ne, to už pak... No ale ne, jako samozřejmě to nebylo úplně jednoduchý, ale většinou se slyšelo na humor. A slyší se doteď. Takže nepamatuju se na nějaký velký problémy. I když tady v Davidském divadle, kde jsme zkoušeli Šťovík pečené brambory, to jde spíš k tomu správnějšímu konci. To, v tom hráli Martin, David Novotný a Petr Lněnička. Takže to byli 3 chlapy. To bylo ze zákulisí fotbalových rozhodčích. A tady já jsem si dohledal, je to teda na YouTube a pustím jenom takovou ochutnávku. Kousíček jedný scény. To je zpomalená. Jo, to je ten zpomalený. No, tak zkoušíme tenhle ten podařený kousek. A byla zkouška, kde, i když dramaturgyní byla Evička Suková zde přítomná, tak zrovna v tu chvíli tam nebyla. Takže byli 3 herci, potom byl pan zvukař, pan osvětlovač, pan rekvizitář, ještě pán z baru se tam nachomej. Takže to byla takováhle sestava. Zkoušíme chvíli a pak David přišel, nevím, jestli si to pamatuješ, takhle mě objal a říkal, ty vole, řekni, jestli to není nádhra, když tu s náma nejsou žádný ženský. Lída nás rozmazlovala, že připravovala takový svačinky, takový vlastně taková bageta s méckým salámem nebo něco a bylo to nakrájený na vlastně na 4 kousky, jako my 3 a ty, myslím, většinou to bylo. A za odměnu, když se dařilo, tak jsme dostali tu jednu housku kolem 12. Tak to byla fakt pohoda. Tady ještě
ukážeme si ještě dvě takové fotky. Nemáme jí dneska moc, ale tohle to jste vy taky? Ano. Jo. Já jsem ten menší. A ještě tady jedna, a taky ještě si dokumentujete tuhle fotku. To je naše bábinka, o které jsem mluvila v souvislosti s panem Prokoukem. A tohle to je u Tomáše na rameni, to je Zdenka Kratochvílová, báječná mimka, která bývala v pantomimě Ladislava Fialky. A když tam odtud odešla, tak jsme si my dvě spolu založili kapesní divadlo, které existovalo 15 let. Hráli jsme pro děti i pro dospělí. Možná někdo si vzpomene ze starších ročníků, klauni Ani Muk a Ani Krok. A toho Ani Muka hrála Zdenka, protože ani nemukala, a Ani Kroka hráli kluci, kteří jenom seděli a povídali. A jedním z nich byl právě Láďa Mrkvička, který s náma hrál 400krát. No, a tohle to nalevo teda, tak to jsem já, a napravo je, prosím, můj bratr ve vojenském, když sloužil v armádě. Takže to už je po škole, a tady, že jo, po té vysoké škole, jsem byl v Auzu? Já jsem šel do Auzu, ano. Dva roky v Jihlavě jsem dramaturgoval, pak jsem šel na rok do Auzu, protože to všichni absolventi museli chodit na rok, že jo, tak jsem byl v Auzu a pak jsem šel rovnou s Auzu jako dramaturg do Činohry Národního divadla a tam jsem vydržel dva roky. Že v Auzu si dělal dramaturga, tak mě zajímalo, co znamenalo dělat dramaturga v Auzu. To bylo bezvadné. Já jsem měl za úkol, měl jsem svoji estrádní skupinu a v té estrádní skupině byl Jirka Lábus, Ivan Klánský jako za klavír a Klemens Chlověček jako za zpěváky. A měl jsem za úkol napsat jednou za rok nebo dvakrát celosouborovku, která se odehrávala, Zlatý palcát se to jmenovalo, a hrálo se to v Táboře. A tím jsem se dostal do kontaktu s úžasným pánem Janko Roháčem, režisérem. Ten taky byl na vojně v té době? Ten tam hostoval, protože vojáci fakt dobře platili. Jako. Takže on bral ty Zlatý palcáty a objednával si, o čem to má být. Takže mě řekl, pán Engel, to musí být takové vojenské šampaňské. Jsem říkal, tak mi řekněte ještě blíž, co si tím představujete. Tak on mě to řekl, říkal mi to tak, jako měli jsme sami jenom spolu schůzku. Neříkal to před těma velitelema tam, že jo. Tak já jsem mu napsal vojenské šampaňské. Tak okamžitě to zakázali, že jo. To se s tím chodil ten šéf toho Auzu na hlavní politickou zprávu, kde si to přečetli a řekli, v žádném případě to nebude, takhle teda ne. No a přinesli to teda seškrtaný zpátky. Ten Roháč na to kouk a řekl, no tohle to nebudu režírovat, tuhle tu blbost, co jste přinesli. Budu režírovat to, co napsal tady pan Engel. Já jsem si to u něj objednal a on splnil zakázku na 100%. Takže buď to tohle, anebo nic. Takže oni cukli, protože režiséra chtěli, tak to Roháč zrežíroval. A tím moje vojna jako vlastně vyprchala, protože tyhle ty dva úkoly za rok jsem dokázal splnit. Ale vzpomínám rád na Ivana Klánského, protože jsem po něm chtěl, aby tam udělal nějakou legraci. On říkal, hele, já hraju Chopina, jenom, co jako je to za srandu, jako to teda nevím, jako. On říkal, hele, Ivane, já neumím ani noty, tak prosím tě, buď tak hodnej něco vymyslit, vidíš, co to, teď to musí být takhle, Jirka už tam četl nějakou povídku, to se všichni váleli smíchy, že jo. A to, takže on se otočil takhle zády na ty šamrdličce točící a těmahle kloubama takhle dozadu hrál po paměti Ravelovo Bolero. To je 10 minut. Já jsem to viděl poprvé v životě něco takového. Bylo to fantastický. Tak to bylo hlavní číslo toho programu. Skupiny ESA, tak jsme se jmenovali. Jako. A já ho potkal teďka nedávno a říkám, on je profesor na HAMU a je to velký světově uznávaný klavírní virtuos, samozřejmě se živí tím Chopinem furt. Vlastně mohl být i příklad toho, že i voják, který má zranění a přijde o prsty, může hrát. No hele, bylo to úžasné, jak mu říkám, zahrál bys ještě toho, to Bolero. On říká,
já už bych nedal dozadu ty ruce. Takže takhle je moje vojna, víš. No a ty jsi tady teda režisérka působící v Plzni. Ano. A ty jsi tam a to je Plzeň, to je dokonce nějaké premiéry. Jo, to je přímo Plzeň, asi nějaký premiéry. No, tak a jsi taky hrála? Nebo ne? Ne. Už vůbec ne? V Plzni jsem nehrála. Na hraní tam byl Ota Ševčík. Jo. Ale on byl úžasně takový muzikální a miloval operety. Takže my jsme maximálně oba spolu mohli hrát, když on řídil strašně špatně auto do Prahy a zpátky a zastavili nás policajti a on si začal zpívat nějaké operetní melodie a já jsem k tomu jakoby tančila. To je dvakrát přijde někde na trávě, kde jsme nemuseli platit pokutu. Tam ty policajti stali na tom místě a už jednou z té Plzně zastavíme, bude představení. No, to byly časy, kdy nebyla dálnice, takže se jezdilo starou plzeňskou a vyjel autobus z Vodní ulice, což je u Arbesova náměstí, původně teda z Florence, ale tam byla zastávka v té Vodní. Byli jsme na Žebráku asi za 40 minut, tam byla pauza na 20 minut na gulášovou polívku a v těch 3/4 na 10 jsme byli u velkého divadla, pokud člověk jel tedy veřejnou dopravou. No dneska, takže jste dojížděli, jste pravidelně? No, každý den ne. Yes. Ale ta představa, že dneska jedu po dálnici a chci to stihnout na tu zkoušku, tak to bych teda nejela. A už vůbec mě vlastně přestalo těšit pracovat mimo Prahu, kde jsem opravdu pracovala hodně, protože já jsem byla zvyklá, že jsem jela třeba dvakrát do týdna domů autem. No tak to vůbec. Jo, jakože je mnoho aut. Jako no jednak mnoho aut, jednak to, jak úžasně udělali třeba od Liberce, že vůbec nevíš, jedeš na Ústí a pak opravdu jedeš na Ústí, když špatně odbočíš. Tak mě to... A zase jsou ty navigace, že se to dá jako... To já ne. Jo. No já se zeptám, jinak trošku střihnu, jinak kdyby se chtěl někdo zeptat na cokoliv, já vás vidím trošku v mlze, ale tak neváhejte se přihlásit, případně i zvukem, kdybych někoho přehlížel, teď nikoho nevidím. Jestli dokážete nějak třeba lehce nastínit, porovnat, v čem třeba to divadlo tehdy, možná zevnitř nejprve, třeba bylo jiné než dneska. Změnilo se něco? Byla to jiná doba úplně? Mnoho věcí bylo jinak, ale jestli třeba no, se teda... Já to můžu posuzovat tak. Divadlo na Zábradlí, to bylo divadlo, že jo, který záhy potom skončilo. Národní divadlo, tak to trvá doteď, ale tam jsem byla angažovaná 1. ledna 68, čili mluvíme o tomto období. A dále v Plzni jsem byla do roku 87 a tam potud jsem přešla do Ostravy, do Státního divadla Ostravy. Takže když to budu posuzovat z hlediska jaksi těchto tří divadel, tak lidi byli v angažma. Ve chvíli, kdy někdo nebyl v angažma, tak to bylo počítané jako příživnictví. Dlouho to tak bylo. Takže herec na volné noze vlastně nebyl. To nebyl. Vlastně nebyl, protože to byl příživník, zrovna tak režisér. Já jsem pak ještě byla v městských divadlech pražských, tak od toho 89, dejme tomu, do 94, ale i tam to pořád ještě bylo, že si v angažmá a že to, co je kolem, není tak jako žádaný. No teď je to úplně obráceně. Teďka, když někdo je v angažmá, tak je divnej. A dělá to tomu divadlu strašní problémy. Nemyslím teďka jenom mimo pražská divadla, tam samozřejmě těch možností mimo divadelních je hrozně málo. Ale když se najde šikovná parta, tak to oni si najdou, co to mimo to divadlo dělat. Vys, já nevím, Dianiška a Liberec. Že? Ale to jsou takový časově vždycky omezený vlny, ty lidi odejdou a dělají někde jinde. Ale ten princip, o kterém mluvím, je, že soustředěná práce na divadlo byla lepší, větší, nadějnější, když byli lidi v těch angažmá. Sice v tom národním samozřejmě tak zvláště význační herci měli televize, měli film, ale taky nic jiného.
seriály, no tak co se točilo za seriály, točily se, ale ne tím zběsilým tempem, kterým se točí teďka. Dokonce se to i zkoušelo. Prostě bylo to něco úplně jiného. A teďka, když člověk chce dát dohromady partu lidí, o který stojí a který by s tebou chtěli pracovat, tak jim to v divadle, tak musíš jim to říct minimálně rok dopředu. A to ještě s nějakou zárukou ze strany toho divadla, kde jim to nabízíš, že se to opravdu bude realizovat. Protože oni si ten termín vyblokují. Jo, to je něco, kdy jako mně se už moc nechce do toho. Já tohle že... bohužel důvěrně znám. Ale není to jednoduchý. No. Není. Dát, jako udržet soubor. No. Je složitý. A teďka ale ne technicky a ve smyslu tvůrčím způsobem třeba byla to jiná doba politicky, sociálně no, a takhle, tak jestli třeba některé instance umožňovaly být svobodnější, některý ne, nebo lidi... Víš, já jsem nejdýl byla v té Plzni, takže tam ředitelna divadelní, a to je čtyřsouborový divadlo, takhle je ředitelna divadla a tady je ředitelna tajemníka krajského výboru partaje, to tam bylo takhle za jednou stěnou. Myslím, že to bylo slyšet hodně, co si tak někde říkali. A ta Plzeň, ta ještě patřila do takzvaného, to byla západní hranice socialistického tábora. To znamená, že ty problémy s repertoárem, ty byly dost velký a já jsem dokonce měla problém s ruskou hrou, tedy tenkrát sovětskou, Vampilova lovu na kachny, protože se jim zdálo, to vždycky na tu předávací takzvaně generálku přišli ti tajemníci a od naproti jedna paní, která tam prodávala v zelinářství a byla jako taková dobrovolnice v tom výboru hodnotícím tu inscenaci. No a ti třeba řekli, že to neodpovídá přesně linii strany a my jsme to buď to museli škrtnout nebo předělat nebo většinou. To byly maličkosti, ale ta potřeba se vyjádřit k tomu, že nejsme dostatečně jaksi ideově vlatit, ta teda byla. No. No jak jste, Tomáši, vnímal ty z pohledu toho té divadelní vědy nebo kritiky? No, říkal jsi, si psal ty... Víš, když jsme u toho Vampilova zrovna, lov na kachny, já když jsem nastoupil jako dramaturg do činohry Národního divadla, tak tam byl dosluhující pan Stehlík, velmi zkušený jako dramatik i jako dramaturg a Jirka Lexa, který měl anglosaskou oblast a všechno ostatní. Na mě padl Sovětský svaz a socialistické země. A taky česká dramatika, když něco jako bych by to... No a já jsem jezdil každý prosinec vyslaný Národním divadlem do Moskvy a tam jsem se zavřel v knihovně VTO a denně jsem musel přečíst aspoň dvě hry ze seznamu, který mi dodal můj šéf činohry soudruh Švorc. To byly takové zoufalosti, takové blbosti, že to... Ten Švorc to dostal od každého. A on to dostával od jednoho pana profesora, který na DAMU vyučoval ruský divadlo a pak jsem se vlastně jsem zjistil, že on vždycky vzal časopis Teatr, tam to vycházelo, ty novinky, on mu to takhle jenom podal a já jsem to jako opravdu čet a bylo to zoufalý. A to byly ale větší autoři. Jsou větší autoři, ale byly tam divadla jako Taganka u Tabakova v Machatu, kde se hrály takové hry jako Vampilov, Druce, Vampilov lov na kachny právě, Druce svjataj a svjatych. Já jsem je přivez, nadšenej, že to budem hrát. A řekli to též, co v Plzni, ale tam se to aspoň hrálo. V Národním divadle to prostě neprošlo, protože to bylo protisocialistický. A já jsem říkal, ale tam to hrajou s hrozným úspěchem. Vždyť je to úplně senzačně napsaný. No opravdu to bylo senzačně napsaný. No ale nehrálo se to. Takže já ti řeknu, že tohle to bylo to nejmíň, že jsem přivez hry a vůbec mě s nima, jako jsem neměl nejmenší naději na to, že se uvedou. Ale normalizace v Národním divadle nebo leta 75 až 7 jsem tam, myslím, byl, nebo já ani už nevím, kdy to bylo, dvě sezóny, 94. a 95. sezóna jsem tam dramaturgoval. A nakonec úplně všechno, protože pan Stehlík odešel do penze a Jirka Lexa se roznemohl. Takže jsem dělal i hry, které vlastně jsem dělat neměl. No, byl jsem tam od rána do noci. Ale to nejhorší, z nejhoršího, co tam bylo, že prostě lidem, kteří byli talentovaní, byli schopní,
uměli to, tak těm stáli na hadicích, a to takovým způsobem, že třeba já jsem přišel s tím, že by pan Macháček mohl režírovat Furianty. Tak jsem si říkal, to už nemůže narazit. Tak narazilo i tohleto, protože řekli, že když to bude dělat Macháček, že to bude protisocialistická inscenace. No, byly to neuvěřitelně složitý chvíle, protože musel jsem jít na výbor ROH, tam jsem je získal, že by to snad šlo, a potom na stranický výbor, kde jsem vysvětloval záměr té inscenace, protože Macháček byl tak hodný, že to napsal, jak, o čem to bude, jo. No, premiéry se to dočkalo až 2 roky po mým odchodu, takže si dovedete představit, co to bylo, že 4 roky se to vlastně schvalovalo, aby on mohl udělat inscenaci, která vstoupila do dějin Českého divadla jako legendární, jak zpracovat naše Furianty. Myslím, že do dneška je to nepřekonaný. Lidi to milují, tu hru samozřejmě, to je oblíbená hra. A ten Macháček to udělal božsky, prostě skvěle. No, takže a pana Peška třeba, jsem byl svědkem toho, jak pan Pešek odešel z Národního divadla. Z vteřiny na vteřinu. Dramaturgoval jsem, myslím, mnoho povojků pro nic. Přidělený mě byl sovětský režisér, nějaký Ancimov. Já jsem za ním jel do Moskvy, tam jsme to připravili, udělali, a před prázdninama se vyvěsilo v obsazení, na kterém pan Pešek hrál Leonáta. Já jsem si to vlepil do té své knihy, do obsazení, tak jak jsem byl zvyklý celý život. No a přišli jsme na první čtenou zkoušku a tam pan Pešek začal, ne, on ji nečet, on přicházel a tu roli uměl naspaměť a měl ji hotovou. Pravda, jako jediný z toho souboru, jo. Tak to Leonáta spustil a ten Ancimov mu řekl, počkejte, vy čtete jinou roli, jako, nebo vy říkáte jinou roli. No, já jsem jí měl napsanou, Leonáto Pešek, tohle. Nikdo nám neřekl, že o prázdninách předělali obsazení. To, co viselo před prázdninama, s kterým jsme se všichni řídili, to prostě zmačkali, zahodili, a protože tam chtěl jeden pán jako točit, který s nima byl ve velmi přátelských stazích herec, tak mu to jako vyšli vstříc, no, tak toho pana Peška se šoupli někam jinam a to, no, prostě Pešek, když tohle to zjistil, tak řekl pro mě památnou větu. Přátelé, tohle nebylo možné ani za německé okupace. Takhle se k nám nechovali. Já odcházím a už nikdy se tady neobjevím. A skutečně to dodržel. Zaklap tu knihu, odešel z té zkoušky, nedohrával, nebyl už nikdy, do Národního divadla už nikdy nepřišel. Já to celý říkám, jsem rád, Martine, že jsi se zeptal, co to byly normalizační leta v Národním divadle. Tak bylo to přesně tohleto. A já jsem měl naštěstí smlouvu jenom na 2 roky podepsanou, termínovanou. Takže jsem se rozhodl ještě po té, co šlapali po Luďkovi Munzarovi a tak dále, no tak prostě jsem z toho na angažmá odešel. No a tohle to dneska už ty lidi, kteří u divadla jsou, žijí teda opravdu nemusí, ale žijou to, co říká Lída, že kdo je v angažmá, tak je nějaký divnej. A musí mít svého agenta a musíš si ho sjednat, když ho chceš, do nějakého projektu, na rok nejlíp nebo na rok a půl dopředu. Tak ta doba se strašně změnila a je to něco, co prostě já jako... Druhá věc je, že profese divadelní agent nebo vůbec agent v Kunštu, to je profese, která u nás začala relativně nedávno. Ty lidi to ještě neumějí, nejsou ty instituce na to zvyklí, ale jaksi dobrý divadelní agent, to je šajba, to znám z Anglie. Nicméně drobnost ještě k Tomášovi, že takhle my jsme měli hodinu s paní Vlastou Fabiánovou, najednou někdo zaklepal na dveře a řekl, paní Fabiánová, máte jít tam hore u děkanu. No ale já mám hodinu, to je jedno, a mám tady kabelku, to je jedno. Tak ona vyšla a už se nikdy nesměla vrátit do té učebny, kde měla kabelku a cigarety. A vyrazili ji z té školy. Takže ona posléze, že jo, když ji vyrazili ze školy, tak ještě byla v Národním, ale potom tak, jak si odcházel i pan Záhorský. Ale příběh takovej, to byl nějaký ten rok, že jo, 69, kdy už to všecko bylo hodně normalizovaný,
A po prázdninách jsme přišli v září na takovou tu schůzi činoherní a přišli ti herci takový, jak si žijou odpočatí a těšili se na sezónu. Krásnou klobouku přišla paní Šejbalová. Ještě jsme si ani nesedli a ekonomický náměstek řekl: paní Šejbalová, já jsem vás o prázdninách poslal do penze, co tady děláte? A bylo. A musím říct, že se nezdvih nikdo, kdo by odešel nebo něco udělal. Kromě po chvíli se zmotal jediný člověk, pan Josef Grus, a ten odešel tedy z té místnosti. Takže jak si, ono když se to teď vypráví, tak je to jako, že se nic nedělo. Ale ono se dělo, protože hlavně se dělo s lidma. S tou křivostí, která v nich rozbujela právě proto, že to bylo možný, že ten, kdo měl frčku nebo byl tý partaj, tak se mohl takhle chovat. Já neříkám, že to byli všichni, ale mnozí ano. Já teda, promiň, jenom jo, Martine, jo, doplním, řekni, to teďka Lída mi to přihrála. Já jsem, na mě taky spadl Faust Goethův a překládal to nějaký pan Pokorný a on to pil teda v kotelně, ale překládal přenádherně. A promiň, nějaký pan Pokorný, pan Jaroslav Pokorný. Pan Jaroslav Pokorný, no tak já, promiňte. To byl takový eufemismus. Prostě pan Pokorný, vynikající překladatel. Tak měl zpoždění, je to 3000 veršů, je to Goethe, je to strašně těžká němčina. Tak to přinesl o rok později. A ten titul jsem zdědil potom nemocným kolegovi a ten mě řekl, prosím tě, slíbili jsme mu 40 000 za celý ten překlad. A tak jako pohlídej to, ať to dostane, jo. A šel do nemocnice a tam ležel s infarktem. A když to přines, tak já jsem to teda přinesl k šéfovi, že jo, že je to teda hotový. A on řekl, no, dejte to tady tomu ekonomickému náměstkovi, který to tam všechno vlastně řídil, že jo. A on měl ve zvyku, to jako já vím, že každý má jiný zvyky, ale ten pořád měl na stole mastný papír a buď to v tom byly bušty nebo tlačenka, jo. A nikdy nic jiného jsem neviděl, že by jet, jo. A měl vždycky mastný ruce. A ten překlad jsem tam nesl jako svátost, jo. No a on tím takhle vzal, takhle s tím zalistoval a řekl, a je to o rok později, hele, to je za 20. 20, jo? Řekni mu, že 20, jo? Já jsem šel hned do druhých dveří k tomu šéfovi a říkám, prosím vás, tohle to mě tenhle ten váš náměstek řek ekonomický, to není možný, on měl dostat 40, je to skvělý překlad a to prosím vás mu vysvětlete, že to není možný takhle s těma lidma zacházet. A ten člověk, ten šéf mi řekl, no to jako, helejte, to jako, já nevím, co bych k tomu řekl. Jako, tak když říká 20, tak 20. Tak to byla poslední kapka do mýho rozhodnutí, abych tuhle tu partičku tam opustil, jo. A střídali mě Jarda Lošťák, Radek Lošťák mě střídal a ještě Jarda Král z Liberce. A ptali se mi, proč jdu pryč. Tak já jsem jim tohle to všechno řekl, jak mě to strašně sbírá a že to prostě nevydržím, jako tuhle z tu ostudu. A jestli to oni vydržejí, tak ať to teda zkusej. No. Tak to jsou normalizační leta v Národním divadle a přesto tam byly vynikající inscenace některý, který dělali pan režisér Pleskot, Macháček. Já jsem s ním dělal Měšťáky. Já si myslím, že lepší Měšťáky, nechci na to jako se slzou fuku vzpomínat, vůbec ne, ale to byl pan režisér. A už jsem se s tím nikdy nesetkal, s takovejma Měšťákama. Jo. S jinýma, jo, ale s těma. Do dneška to pro mě je, že Kemmer hrál Bessenonova a takže já si myslím, že to by dneska bylo zase znovu aktuální. Protože já tvrdím, že když jde o velký kumšt, tak je to vždycky pravda o životě. Může to být film, divadlo, Michelangelo. Já vždycky, když přijedu do Florenci, koukám na toho Davida, mám pocit, že to je absolutně současná socha, moderní. Jo. No a takže tohle to prostě
skutečně, co jsou pravdivé příběhy, které jsou rozenci Engelovi vypráví. Nikdy jsme to nedělali, děkuji ti, Martine, za to, že jsme to mohli říct. Já bych to, protože... vzpomněl jsem si na takovou anekdotickou historiku. No. Možná to potvrdí, že se to je pravda nebo ne. Právě zkoušení v Národním divadle režie pan Macháček, možná zkoušeli přímo tuhle hru. Já nevím, půl jedenáctý, to má půl hodiny se zkouší a najednou přijde do toho sálu vrátný a říká, bojí se, že jo, pane režisére, co je, pane režisére, volá Kreml, co, volá Kreml, máte telefon, ne? Tak on tam jde na tu vrátnici a tam se zase, tady Kemre, já se omlouvám, dneska přijdu pozdě. Ano, tak je to pravdivý příběh, ano. A já si myslím, že každý divadlo má takovýhle svůj příběh, protože já, když jsem byl v Jihlavě, tak tam taky prostě proběhlo něco podobného s jiným jménem, ale byla to sranda a žilo to divadlo tím ještě dlouho. Jo. Ale to jsou ty legračnější, příjemnější momenty, ale jinak to byly leta, na které teda nespomínám, ne vůbec rád, ale se žalem v srdci, že lidi, kteří neměli kam jít, já jsem měl možnost odejít, já jsem šel do divadelního ústavu a vzali mi hned, když jsem řekl, proč odcházím teda z toho Národního divadla, tak jsem dostal hned smlouvu, ale ty tam museli zůstat dál, Pleskot, Macháček, Šejbalová samozřejmě už tam nebyla, ale paní Scheinflugová, s kterou teda zametali způsobem, že mě to úplně prostě jako zametalo, to se mnou. Ale v Plzni to bylo v Plzni to bylo trošičku tím, že to bylo dál od Prahy klidnější. Plzeň, když jsem já tam přišla, tak měla tři herce, jednoho herce, dvě herečky, kteří uměli to, co posléze po a mnohých letech jsem viděla už jenom v městských divadlech pražských. To znamená, to byli mistři konverzačního divadla. Kouknout se na ně, jak hrajou Oscara Wilda, to bylo úžasné. A taková paní Vimrová, paní Balašová a prosím pěkně pan Neužil, dědeček Václava Neužila. Tak ten, když přišel oblečen do zkoušky v motýlku voňavej a řekl několik bonmotů, tak mohl jít klidně domů, protože to bylo prostě úžasný a nikdo se na něj nemohl dorovnávat. A paní Vimrová, ta zase uměla takzvaně hodit tou vlečkou, takže i když hrála v něčem jiným, než my jsme zkoušeli a nemělali jsme, myslím, tři mušketýry a potřebovali jsme prostě hezky odhodit vlečku, tak jsme ji zavolali, ona přišla, řekla, holky, to je takhle, hodila patkou a už to bylo. Takže já jsem přišla do jaksi strašně noblesní party. Kromě toho tam byl můj spolužák, který končil na Damu o rok dřív, Pavel Pavlovský, který pak tam byl šéfem, že je tam vlastně doteď. Monika Švábová. To byla taková Nobel parta. A v tom souboru, což jsem ovšem zjistila až v Ostravě, kde mě to prozradil Karel Brinda, který byl šéfem činohry v té Ostravě a byl ve straně. Ale byl to takový, jako bych řekla, papírový straník. A taky to bylo rok už 87. Tak ten mě prozradil to tajemství, že každý soubor musí mít minimálně tři členy strany. A když je nemá, tak ten šéf z toho má velký problém. A ten Ota Ševčík taky v partaji nebyl. Čili jeho velkou starostí bylo, aby schromáždil vždycky ty tři straníky. Teď to všichni věděli, ne tohle, to číslo, ale že to jsou lidi, kteří tam jsou. Dva tam byli z přesvědčení, to musím říct. A ten třetí, ten se vždycky hledal do té partaji. Ale vzal to třeba někdo na sebe jako úděl, že teda takhle musí, ne. Takhle to takhle to bylo v Chebu třeba. Protože v té době my jsme byli takový výtrholec, že jo? My jsme byli Západočeský kraj a divadla byla Plzeň a Cheb. A ten Cheb, ten na tom byl ještě hůř, protože tam bylo míň abonentů. V té Plzni tenkrát bylo 16 abonentních skupin. Čili my jsme měli záruku, že každá inscenace bude mít 16 repríz. Když si to představím dneska, kde mě pozve někdo do komerčního divadla a řekne mě, my vás budeme platit od reprízy a bude se vám to rentovat za 100 repríz. Tak to si vůbec neumím představit tenkrát, že jsme se stejnou energií, se stejnou vášní
hráli pro 16 abonentních skupin. A to se teda děje i dnes, jakože na oblastních divadlech je běžný, že třeba inscenace má 16 repríz, nebo 20, do 20, jenom výjimečně úspěšná veselohra nebo komedie se zpěvy má třeba 30, 50. Ale já to říkám jenom proto, že ten soubor tam byl báječný. A ten pan Neužil a ty dvě výše jmenované dámy plus další, ti jak si drželi tu linku, že byť divadlo komorní se nachází na moskevské třídě, teď se jmenuje americká, takže nebudeme si prostě toho příliš všímat. A nějak jsme drželi uvnitř toho divadla basu, že si tam nenecháme proniknout takovýhle osoby, jako byly i v hereckém souboru, pochopitelně v tom Národním divadle. Ale já mám ještě, promiňte, ke kvalitě herců té doby. Hráli se Novokřtěnci v Národním divadle. A to mělo dvě přestávky, bylo to nesmírně obtížné. V hlavní roli Rudolf Hrušínský a ostatní všichni, od pana Lukavského po paní Medřickou, všichni v tom byli. Po první přestávce pan režisér Ludvík Žáček, což byl dabingový režisér, a měl toho Hrušínského hrozně rád, tak chodil po té kuřárně a říkal, Ježiši Kriste, co to ten Hrušínský hraje? Byla druhá přestávka. On říkal, on na tom ten Hrušínský trvá. A byl konec, vyšel Žáček a říkal, co je to kolem toho Hrušínského za stádo pitomců, že to nehrajou jako on? A to byly ty špičky herecký v Národním divadle. Ale ty špičky herecký, které já jsem třeba zažila v té Plzni, to bylo i v operetě, to bylo i v opeře, v baletu. To bylo krásné taky, že ty lidi se vzájemně znali z těch souborů. Jo, že to mělo i větší rozsah, než že umím maximálně, co hrajou tady vedle u Hurvínku, protože to máme blízko. No, malinko přetahujeme. Ne, to není žádná výtka, jenomže bych tímto vyhlásil přestávku, abyste se občerstvili. A za 15 minut se tady sejdeme a budeme pokračovat a budeme hledat průsečíky mezi vámi a Davidským divadlem, nebo vůbec Davidcem. Jo. Tak a připravte si otázky, prosím, taky. No, máte jedinečnou možnost se zeptat. Tak děkuji a za 15 minut. To znamená 21:20. To je teda palpa, ty refleksy.